Nedávno jsem dostala tenhle dotaz. Mám problém s penězi, který mi nejde vyřešit. A to tak, že manžel podniká a pořád mu někdo dluží a já musím živit celou rodinu. Tohle to je dotaz na EFT. V tomhle případě je důležité, abyste si uvědomili, co je vlastně váš problém, skutečný problém. A jestli EFT je ten správný nástroj na jeho řešení. Z tohohle dotazu vyplývá, že teda manžel podniká a pořád mu někdo dluží. To může být jeden problém, ale ten pravděpodobně není úplně zcela určený pro EFT, je určený pro někoho, kdo vyřeší to, aby se ty peníze vrátily. A potom je tam ta druhá část, že já musím živit rodinu. To už je část, na kterou můžete samozřejmě ťukat. Na obě části můžete ťukat, ale otázka je, co vlastně očekáváte, že to EFT udělá, protože EFT hlavně vlastně mění vaší vibraci, to znamená váš pocit, váš přístup k tomuhle problému. Takže pokud vy musíte živit celou rodinu, tak to může být ten váš hlavní problém, ale v podstatě EFT vyřeší váš pocit vůči tomu. A potom je možný, že se změní celá ta realita. To se velmi často u EFT děje. Takže v tomhle případě jednak musíte ťukat na to, co cítíte, nebo co je vlastně váš problém vůči tomu, že manžel podniká a pořád mu někdo dluží. Takže můžete ťukat vztek, že manželovi pořád někdo dluží, vztek, že manželovi pořád někdo něco dluží, vztek, že manžel není schopen získat zpátky peníze, vztek, že manžel není schopen získat zpátky peníze, lítost, že manželovi pořád dlužej, lítost, že manželovi dluží a nevracej mu peníze a tak dál. To je v podstatě váš problém s tím, co se děje vašemu manželovi. A nebo můžete ťukat tu svoji část a to je, já musím živit celou rodinu. Takže v tomhle případě se zamyslíte, zavřete oči, cítíte se do toho, že vy živíte celou rodinu a uvědomíte si, co vlastně je váš problém. Takže zase můžete ťukat na vztek, že musím ťukat rodinu, vztek, že musím živit celou rodinu, vztek, že musím živit celou rodinu, vztek, že musím živit celou rodinu. Pocit, že když bych neživila celou rodinu, tak co se nám stane, tak přijdeme o barák, tak nebudeme mít peníze ani na to, abychom dali děti do školy. Vztek na manžela, že není schopen si vlastně zajistit, aby mu vrátili peníze. Vztek na manžela, že není schopen nás uživit. Vztek, že všechno musím dělat já. Lítost, že všechno musím dělat já. A tak dál. To je v podstatě EFT, jak by řešilo tenhle problém zhruba. Protože samozřejmě musíte vždycky se zamyslet nad tím, co je skutečný problém a jestli teda se dá tím, že se odťuká, jestli najednou vám všichni ty peníze vrátí. Většinou se to tak děje, ale není to nějaký zákon. Většinou se potom něco změní, když ťukáte. Takže když budete ťukat na vztek, že mi lidi nevracejí peníze, strach, že když mu je nevrátí, tak co se nám stane a tak dál, tak je dost pravděpodobný, že se něco změní. Ale vždycky je důležitý, abyste definovali, co je vlastně váš problém. Protože takhle to vypadá, že problém je jednoznačný, ale není úplně jednoznačný pro EFT. Je důležité, abyste si uvědomili, že EFT jako takový vám peníze nepřinese. Vždycky nad tím EFT pracujeme na tom odstranění bloků, na odstranění věcí, které nám brání nebo které nás nějakým způsobem blokujou. Ale k tomu, abychom měli peníze, tak samozřejmě musíme vytvářet i nějakou akci, musíme mít nějaké znalosti finanční a to už není záležitost EFT, tam bych doporučila třeba coaching nebo nějaký trénink týkající se peněz. EFT vždycky vyřeší naše pocity a naší vibraci, která souvisí s těmi penězi.